Čau, už lidi, tady Creeper Cinema, ale teďka jsem úplně mimo, nevím, co se najednou stalo, ale prostě z ničeho nic. Funguje Roblox. Čekat. Funguje Roblox, z ničeho nic. Ničeho nic. What? Čas, já vám to když ukážu, že se odhlásím, opravdy. Ale to si ukážu, že mám i v prohlížeči. Jsi to viděl to minulý video? Ty obec viděl jsi to? Tak. Toto je normál. Jo, verifikace. Kluku, počkejte. Ok. Roblox se nám načítá. Prostě se nám to zničí, prostě načte. Když se nám to načte, funguje to. Takže Roblox není is down. Zase jako... Všechny postavičky fungují jak má. Takže jsem rád. Teď vám to ukážu v prohlížeči, takže... Ok. What? Vidíte to taky? Služba nedostupná. To je divný. Čas tu fotku... Počkej, já to restartuju. Ne. Víš? Login. Klikám na to přihlásit se. A furt nic. Jo, pardon. Já to se verifikuju. OK, tak prý, že už to funguje. Vlastně nějaká chybička se bloudila, asi jo, ale fakt jsem byl překvapený. Takhle pár sekund to opravili, tak tu jsou frajeři. No, když o tom mluvím, v Robloxu si můžete si koupit můj merch. Já vám ho ukážu, můj merch. Stavím 5 Robloxu, takže si ho obětujete, ne? A jsem zmizel. Halo? Kde jsem? Tady jsem. Čumte, prostě jsem tady. Z ničeho se ztratím. Z ničeho nic. Tak kdybyste se chtěli koupit moje merče, jeden merch je tady. Toto. Toto merch. A toto merch. A podpoříte mě i mě, Roblox účet, i grupku. Takže, jestli se vám to tedy líbilo, zapojte na švajku, bez vrančíky, bez video. A jestli se přijme na Discord, můžete kdybyt se dva. Jestli se vám rozhoučím, takže čusli.